Tam vás od druhého dílu Opola. Já teda jsem tady jenom tak. A jdeme mu dát nějaké tohle. Mám hodně penízku, tak mu nohu můžu koupit. A konečně už není ospalej. Tak, tohle, what? Dobre, tak tohle video jsem začal točit až po tom druhém. A jdeme tady mu něco dát. No, tady se můžeme všechno koupit. A to mám nějaké obačky. To ne, to díky. Co mi stále? Můžu kupovat. A dáme mu tady, ale máme tady mám kamarádi, a píše se to slovenský kamarádi. Aha. Jo, můžeme hrát s balónkem, jak vypadá, takže to tady je zase další ukázka, co tady můžeme spolujem, a to bylo srdčí, věřme se, co můžeme, čau.